Krásné dobré ranko, krásný celý den vám přeju. Vítám vás u lekce, ve které tělo krásně uvolníme všechny svaly, které můžou někde pobolívat a podíváme se taky na klouby a hezky je zmobilizujeme. Ale u toho všeho to tělo i hezky spevníme, protože bez toho by to nešlo. Takže to bude taková půlhodinovka pro radost a uvolnění. A protože to naše tělo se úplně nejlíp uvolní, když ležíme na zádech, tak my nejdřív půjdeme do téhle pozice. Pojďte si lehnout na záda hezky přes bok. Uložte se tam, nechte si pokrčené kolena. Tak, nejdřív se tam jenom hezky obtiskneme do ramen a do lopatek. Zvedněte si ruce, malinko se tělem pohoupu doprava, doleva a uložím se tam. Dlaně obratím směrem ke stropu. Tak, hlavu povedu ještě v krční páteři do napřímení, tak, abych malinko viděla kolena. Zkuste to, kdyby to nešlo, tak si klidně vypodložte hlavu trošinku ručníkem. Zavřeme oči a uděláme si klidně a pomalinku hlavou. Ne. Uvolníme krční páteř. Promasírujeme týl. Rozpažíme ruce, zastavíme pohyb hlavou. Pojďte si dát ještě chodidla, téměř až na šířku podložky. A hezky se pojďte vytáhnout z kolen, pohoupat se na jednu stranu a na druhou. Nemusíte spěchat, ten váš pohyb může být úplně pomalý, může být malinký, anebo může být větší, jestli potřebujete, a může být taky rychlejší, jestli potom to vaše tělo volá. A zůstaneme si kolenama na jedné straně, vytáhněte se z boku. A horní nohu povedu přes osu těla. Můžete ji nechat ve vzduchu, můžete ji nechat pokrčenou nebo nataženou, anebo se můžete ještě dotknout palcem na noze podložky. Vydržte tam chvilinku, zapřemýšlejte, co potřebujete protáhnout, které místo. Jestli potřebujete jít víc do beder, tím pádem se vytáhněte za tou nohou. A nebo jestli potřebujete víc tam uložit rameno, tím pádem si tu nohu zvedněte, klidně si ji jenom položte tady a snažte se tam dostat oběma ramenama, lopatkama na zem. A vrátím zpátky, znovu na střed. Pojďte rozpohybovat zase kolena. Já si lehnu blíž k vám, ať se tam hezky vlezu. A zůstanu na druhé straně. Zase to malinko prodýchněte v oblasti, která táhne. A půjdu horní nohou zase přes střed těla. Protáhněte tu nohu nebo si ji nechte pokrčenou. Můžete si ji i nadzvednout, pokud byste cítili, že už se tam nemůžete dostat do ramene, a uvolněte všechno. A vrátím pomalinku zpátky. Pojďte si dát teď špičky paty k sobě a rozhoupeme zase kolena na jednu a na druhou stranu. A promasírujeme tam bedra, kříž, kostrč, kyčle. Nevýchovně si pojďte dát jednu nohu přes druhou a zase udělejte to samé.
Jenom jemně to tam promasíruju. A vyměním nožku druhá a zase jemné pohyby. Zastavím, pohraju se s nohama úplně jinak, dám si chodidlo přes koleno, zatlačím malinko ještě do toho kolene do dálky, otevřu tam hezky třísla, zase rozpažím. Kdo chce, může si zůstat i ve vzpažení a zase rozpohybuju. Nožku na jednu stranu, na druhou stranu a půjdu se podívat chodidlem na zem. Tam, kde vás to pustí, kde vám to bude příjemné, jdu jenom do rozsahu, které tak jakoby jemně táhnou, ale které nebolí. Vrátím zpátky, nožka půjde na druhou stranu, kolenem k zemi, nebo tam, kde vás to pustí. Vytáhněte se z pasu, vytáhněte se z boku až za kolenem. To je ono, prodýchnu to, nádech, výdech. Pomalinku vracím zpátky. Tak, provleču ruce okýnkem, nebo si mě teď zastavte si video, vemte si nějaký pásek, gumičku, tenký ručník a provlečte si tady ho pod nohou. Přitáhnu chodidlo, koleno, hezky k hrudníku, chvilinku tam vydržím a tu nohu nechte ještě uvolněnou hezky dole. To je, můžu si prokroužit kotník a pořád tlačím kolenem ještě dál do chodidla. Výborně, jedna strana, druhá. Zvedněte nožku, propněte koleno. Tak, propnu ještě víc. A špička pata. Cítím zase malinko jiné svaly. Pokud byste někde cítili nějaké větší napětí, proměte to místečko, tím dotykem ho hezky prokrvte. Paráda. Vrátím zpátky. Tak, nechám si nožku ještě pořád na koleni, nebo ji můžete dát i výš na stehno a protáhnu dolů. Prodýchám, zvednu ruce nad hlavu a budu se jemně vytahovat z jedné a z druhé ruky do dálky. Jedna, tak, možná, že nemůžete nechat tu nohu tady, tak si ji nechte jenom tady. A nebo si ji malinko zvedněte. Vůbec to nevadí. Pojďte tam, kde je váš rozsah, aby to malinko táhlo, ale aby to nebolelo. Povytahuju se z jednoho ramene, z druhého ramene, krásně nahoru a zastavím pohyb. Vrátím nožku, vyměním, půjde druhá a zase si zatlačím kolenem do dálky. Jenom malinko, abych tam zase protáhla tříslo. Tak, zastavte pohyb. A zase to rozhoupu na jednu stranu a na druhou. Neprohýbejte bedra, nechte tělo trup úplně uvolněný. Hlava je taky uvolněná. Když cítíte, že ještě potřebuje trošinku povolit krční páteř, tak si udělejte ne. A podívám se chodidlem k zemi a prodýchnu to. Vracím pomalinku zpátky, zase hezky uvolním a půjdu se podívat kolenem k zemi. Tak a protáhnu, vytáhnu se až z boku skyčlík za kolenem. Zatlačím ještě malinko kolenem do chodidla, jako bych ho tam chtěla vytlačit směrem ven. Ještě nádech, výdech.
A vrátím zpátky. Znovu příjemně rozpohybuju a půjdu provléct ruce okýnkem. Pokud potřebujete, zase si mě zastavte, vemte gumu, ručník, pásek klidně a přitáhněte tak a budete cítit, kde je to zatuchlé. Může tam být i víc míst, nechte nožku dole ještě a tlačím kolenem do toho chodidla a přitahuju ho k hrudníku. Výborně. Zvednu nožku nahoru, zase to prodýchněte, propněte koleno. Můžu si přidat špičku patu a jenom dýchám. Propněte kolínko ještě víc. Vracím nožku zpátky, položte ji znovu úplně vzpažte. Dám si klidně nohu ještě výš na stehno nebo níž, tak jak potřebujete. Protáhněte to a já tam teď udělám andělíčka. Jenom táhnu ruce po zemi, nahoru, dolů, kam vám to půjde, nahoru, dolů, nahoru a zastavte si nahoře. Prodýchnu to. Vracím nožku zpátky, dám si chodidla k sobě, tak roztáhnu hezky kolena od sebe, zkuste nožky položit kolenama co nejníž, tam kam vám to půjde. Ruce si hezky zvednu, tak aby špičky prstů směřovaly ke stropu. A pojďte si malinko ty ruce rozhýbat. A je možné, že vám ten pohyb nebude příjemný. Tak ho nezvětšujte, nechte ruce v protažení před loktí, nepouštějte je dolů, hezky je nechávám rovné. Nahoru a dolů, nahoru a dolů. Nahoru to jde dobře, dolů to jde špatně, cítíte? Cítíte, co to dělá s ramenem? Klidně pak napište, který cvik byl příjemný, který byl méně příjemný. Právě ten, který je méně příjemný, tak ten zpravidla víc potřebujeme. Ještě jednou. A zastavím, vemu si ruce dopředu, chytím se za lokty a povytahuju se hezky na jednu a na druhou stranu. Na jednu stranu a na druhou stranu. Převedu pohyb do koleček před trupem. A druhá strana. Prodýchnu to, zastavím, vrátím kolena k sobě, to je ono, přitáhnu si kolena, nádech přitáhnu, výdech povolím. Oči se dívají na kolena, nádech přitáhnu, výdech povolím. Nádech přitáhnu, výdech povolím. Naposledy přitáhnu, dýchám dál. Tak a cítíte velké protažení v bedrech. Jak se tam vytahují, roztahují obratle hezky od sebe. Prodýchněte to, klidně se nadechněte až do těch beder. Nádech, výdech. A povolím. Pojďte naposledy promasírovat zadíčka, prokružte kolena na jednu stranu,
Na stranu druhou. A uvolním kyčle. Každé koleno půjde na opačnou stranu. A opačně. Chytím si kolena a pomalinku se rozhoupu na jednu a na druhou stranu. Nikam nespěchejte, zvětšujte ten pohyb. Jedna strana, druhá strana, jedna strana, druhá strana, jedna a druhá, jedna a druhá. Zastavím na středu. Tak, my jsme tělo krásně uvolnili, projeli jsme všechny klouby, pěkně hezky vleže na zádech. Takže vy si klidně můžete nechat tuhle čtvrthodinovku a cvičit si jenom čtvrthodinovku pro uvolnění těla. Ale to tělo potřebuje taky zpevnit. Tak, a my začneme hezky vleže na zádech, aby se nám chytil střed těla. Pojďte si dát ruce na břicho, uvolníme hrudníček, nejdřív zažehlete žebra hezky dolů. Tak, zpevním bříško s nádechem. Nádech, vytlačím ruce, výdech, pustím. Nádech, vytlačím ruce, výdech, pustím. Nádech, vytlačím ruce, výdech, pustím a ještě jednou, a to je docela jednoduché. A my si vezmeme teď celý trup, palce si dáme hezky tady pod spodní žebra, ostatní prsty necháme na břichu. Nádech s pevním ze předu, z boku, ze zadu. Výdech se snažím udržet to bříško pevné, co to ještě jde. Všechny ty svaly hlubokého stabilizačního systému. Bránici, pánevní, no, břicho ze předu, ze zadu, z boku i zádové svaly některé. Nádech s pevním, vydechuju, ale snažím se nechat to bříško pevné, dojít na 30%, to úplně stačí. Pojďte si nadzvednout pravou nožku, aby makalo více pánevní dno, které je propojené s nohama. Nádech s pevním, výdech, držím bříško, jakž tak pevné. Nádech s pevním, výdech uvolňuji, ale pořád se snažím nějaký ten nitrobřišní tlak tam nechat. Klidně si říkejte jestli potřebujete, nechte si ruce na břiše, dýchám a tady cítíte i z boku, že jste hezky pevné, vyměním nožku, nádech s pevním, výdech, držím, nádech s pevním, vydechuju, ale pořád tam nějaký nitrobřišní tlak držím. A naposledy nádech a výdech, položím nohu, zvednu jednu nožku, zvednu druhou, chodidla na pěst od sebe, kolena na šířku ramen, pořád držte to bříško pevné, dám si ruce na kolena a zatlačím dlaněma do kolen a kolenama do dlaní. Musíte cítit, že se tam vytvořilo pevné břicho. Mám tam nitrobřišní tlak nějaký, dýchám u toho, ale pořád tam nechám 30-40%. Hlava je hezky v prodloužení páteře. Jestli potřebujete, udělejte si ne a dívám se na chodidla. Tak, já zastavím a rozpohybuju malinko nohy a ruce od sebe. Pohyb jde z kyčlí, pohyb jde z ramen. Kolena, lokty se ani nehnou. Dlaněma si můžete představit, že něco držíte. Držím třeba velký medicimbál, těžký, a jdou končetiny k sobě a jdou od sebe. Nezrychlujte, nedělejte velké pohyby. Pojďte jenom tam, kde budete cítit, že se neprohýbáte v bedrech, že máte pevný střed těla. Ze předu, z boku i ze zadu. Držím. Výborně. Zastavím a rozpohybuju protilehlé končetiny. 1,
druhá, jedna, druhá. Nespěchejte, pořád mám aktivní ruce. To je ono, chodidla směřují k sobě, chodidla jsou blíž než kolena, mám pevné ruce. Já v této pozici zpevňuju úplně všechno. Maká střed těla, pokud mám pevné ruce, tak makají úplně celé ruce, makají i paže, makají i netopírky, cítíte to, netopírci, a makají nožky. Kyčle, stehna, všechno. Krásně. Poslední. Spojím ruce, udělám si tam modlitbičku, rukama ani nehnu, pořád je mám před trupem, ale jdou nožky do strany. Udržte pevné břicho, dělám si tam štíhlý pas. Ještě vydržte. Poslední. Jedna, druhá. Zvednu nožky ke stropu, zvednu i ruce. Udělejte si fajfky v chodidlech, flexičky. Tak, a já nechám kříž kostrč na zemi, zadeček se zvedá. A já se půjdu podívat špičkama k hlavě a dotknu se tady někde berců anebo kotníků. Malinký pohyb. Protahuju zadní stranu stehen, ale pořád maká střed těla. Makají ruce. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Poslední. Uvolníme, chytněte kolena, přitáhněte hezky ze široka. Jestli zvládnete, chytněte si kotníky, jestli zvládnete, chytněte palce na nohou. Tak, aby byly ruce pořád uvolněné, aby se vám nezvedala hlava. Udělejte si ne, povolte na chvilinku klidně svaly v obličeji. A my budeme v tom zpevňování ještě pokračovat. Vrátím se zpátky, položím si ruce malíkovýma hranama na kolena a budu se vytáčet s pevným trupem. Hlava je v prodloužení, ruce mám na kolenou, chodidla mám na pěst od sebe. A já si hezky, já jdu víc k vám, ať se dostanu i na druhou stranu. Vytočím se na jednu stranu, mám pevný hrudník, propojený s břichem, s pánví a na druhou. Hezky to tam promasírovávám, zpomalte si ten pohyb. Klidně tam vydržte chvilinku na jedné lopatce. Krásně. A zvednu hlavu a zvětším si ten pohyb. To je ono. A pomáhám si rukou, jako bych táhla za tou rukou do dálky. Pořád mám pevný hrudníček, propojený s břichem. A pojďte se zvednout ještě výš, až na předloktí. Tak, jedna, druhá, zpevněte. Vydržte tam, vytáhnu se za rukou. A pojďte až do vysokého sedu, to už je náročnější. Tak. Ještě několikrát. A naposledy. Tak, zůstanu ve vysokém sedu, to je ono. Ruku si hezky položte vedle těla. Tak, mám pořád propojený hrudník, břicho, pánev, pohyb vychází až odsud. A pojďte se mnou se malinko vytočit do strany, dopředu.
Dejte si ruku na bok hezky, abyste cítili, že se to odsud vytáčí. Ruka, hlava se ani nehne, teda hne, ale nehne se sama, protože se tam hezky hýbe. Hlava je propojená s hrudníkem, s břichem, s pánví. Ta ruka je jenom tak hezky přidružená. Cítíte to? Dýchám si u toho. Nespěchejte. Ta ruka, o kterou se opírám, tak je krásně uvolněná. A zastavím. Pojďte na předloktí a vytáhneme se za hlavou do dálky. Zase protáhněte všechno, co to potřebujete. Štíhlý pas už máme. A vracím pomalinku zpátky. Pojďte promasírovat malinko sedací hrbolky. Z jedné strany, z druhé se tam hezky přepalte. A zůstanu si na druhé straně. Zase položím ručku, propojím hrudník s břichem, s pánví. A začíná malinký pohyb do strany. Ruka, o kterou se opírám, je uvolněná v lokti. Hlava se nevytáčí sama, přidáme ruku, ruka se taky nevytáčí sama. Ty tam jenom tak jsou. Za rukou jakoby se můžete vytáhnout do dálky a vrátím zpátky. Zavnímejte, co to všechno dělá se středem těla. Jak se tam teď hezky zapojily ty hluboké břišní svaly, které začínají až na zádech. To je ono. Vytáhnu a naposledy. Položím hezky sem na předloktí, vytáhnu se za hlavou do dálky. Vrátím zpátky, tak mrkněte na mě. A jak jsem v tom vysokém sedu, tak nadzvednu pravou nohu, pravou ruku a dostanu se na 4. Tak, pojďte si na 4. My skončíme krásně aktivně. Dejte si kolena od sebe, špičky k sobě. Celé tělo zpevním, couvám dozadu a jdu si dopředu do takového líného kliku. Pevné bříško, rovné záda. Jestli chcete zpevnit, naposilovat ještě víc, tak si teď dejte polštář třeba na záda, abyste cítili, že ta zádička jsou rovná, krásně, pevná. To je ono. A zastavím pohyb. Přejdu si na špičky prstů, dlaně si dám pod ramena. Tak, pojďte na 4, krásně pevně, zpevním břicho, řeknu si u toho rovné záda, pevné bříško a pojďte si zvednout malinko nahoru. Rovné záda, pevné břicho, držím. Kolik si napočítáme? 10, 9, 8, 7, 6, držte to bříško, 5, 4, 3, 2, 1, super, pojďte nahoru a pojďte ještě 5krát kolínkama dolů, nedotknu se země, 4, 3, malý medvěd, velký medvěd, protáhnuté záda, poslední, nahoru, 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 zadeček zamíří ke stropu, nechte pořád volné lokty, hlava, oči se dívají před ruce, dozadu, tady. 5, 4, 3, 2, 1. Jedna nožka dopředu, druhá. A pojďte si do hlubokého dřepu. Když vám ten hluboký dřep nebude úplně příjemný, já tam musím udržet rovné záda, pevné bříško. Ale vám třeba přijde, že se tam nedokážete dostat z patan. Tak si pojďte jenom sem. Tak, položte ruce na kolena,
Zaměřte zadečkem ke stropu a tohle je úplně dostatečný hluboký dřep. Pokud se ale dostanete níž, tím líp. Hezky si tam na chvilinku zůstanu a ještě to prodýchám. Já si tohle dělám po ránu, protože hluboký dřep je jedna z nejzdravějších věcí, tak, z nejzdravějších cviků, pozic. Tak já si takhle vždycky ráno sednu, vemu si takovou půl litrovku hodně teplé vody a tu půl litrovku si tam vypiju. Takže vás to tam donutí zůstat tam třeba 3-4 minutky. A to už je náročné. Tak, máme hotovo, mějte se krásně a těším se na vás zase příště. Ahoj!